Vezmeme si verš z 32. sury, 10. verš. Bismillahirrahmanirrahim. On glasit. وقالوا أإذا دللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. To znamená, že zde je řečeno, říkají, když prach, když ničím v zemi, tady se má na mysli rozpadli v hrobě. Skutečně jsme v novém stvoření? Když vezmeme překlady, tak i zde leží překlad Koránu 32.10. Ano, podíváme se, jak je to přeloženo zde. Říkají, a až zabloudíme kdesi v zemi, což v skutku budeme novým stvořením vzkříšeni? Tak, jak jsem to přeložil já a jak je to uvedeno v Koránu, je tato věta v nominativu. Nejsou tam žádná slovesa. Překladatel zde vkládá sloveso. Opravdu budeme novým stvořením vzkříšeni? A zde máme naše standardní schéma, že všichni zemřeli a potom Allah vzkřísí všechny z hrobů. A to bude jakoby znovu zrození. Ano. Vychází z toho takový smysl, pokud zkreslíme verš, pokud doplníme sloveso, které tam není. Pojďme se vrátit k tomu, jak je to řečeno ve verši. Takže, jak jim řekl prorok Mohamed, Aláhi salam těm lidem. Když jste se ztratili v zemi, jste v novém stvoření. Proto na základě těchto věcí a skutečnosti, že jsem nehledal a nepátral sám, to všechno přišlo náhle jako nějaký druh prozření. Zvláště silné to bylo, když jsem četl verše Koránu, které se zdály být již mnohokrát přečtené, a najednou se mi odhalil hluboký smysl, pak jsem znovu a znovu dostal potvrzení, že fenomén reinkarnace existuje. A je třeba na to nejen pamatovat, ale v zásadě je to klíčový prvek, aby se utvořil správný pohled na svět člověka, který prohlašuje, že věří v Aláha. Nedostal jsem se nakonec verše 32.10, ale tam se říká, že ti, kteří nepřijímají slova proroka Mohameda, alejhi salam, o tom, že jste v novém stvoření, v novém těle, jsou kafíři, odmítají setkání s Aláhem. Zkusme si, jak na to budou nyní muslimové reagovat, na ta slova proroka Mohameda, která jsou zachována v Koránu, když říká, jste v novém těle, poté, co jste zmizeli ze země nebo v zemi, jste v novém těle. Pokud to neuznáváme, jsme kafíři. To také říká Allah. Kafír znamená ten, kdo odmítá pravdu. Byl jsem pozván, to znamená, že Allah mi dává příležitost přijít a vystoupit a říct to nahlas. Tak jsem o tom dnes promluvil. Zbytek je na samotných muslimech, učencích, kteří se budou muset zachovat určitým způsobem. Buď začít studovat Korán vážněji, aniž by věnovali pozornost tafsírům, nebo se odvrátit od toho, co jsem řekl, a pokračovat stejným způsobem, jako to dělali posledních téměř 1,5 tisíce let.